vlak RB číslo 1037 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Břeclav a Wien Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut. RJ train number 1037 of the company RegioJet from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 3. This train continues to Břeclav and Wien Hauptbahnhof, scheduled departure at 17:15. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Zpožděný vlak LE číslo 401 společnosti Leo Express ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Krakův, Lůvny, pravidelný odjezd 17 hodin 5 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak RB číslo 1014 společnosti RegioJet ze směru Havířov přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 12 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 5343 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim a Žďárec u Skutče, pravidelný odjezd 17 hodin 19 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 8, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5343 společnosti České dráhy ve směru Žďárec u Skutče, pravidelný odjezd 17 hodin 19 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak RB číslo 1037 společnosti RegioJet ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Wien Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 5026 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč a Kolín, pravidelný odjezd 17 hodin 34 minuty. Vlak Eurocity číslo 145 Ostravan společnosti České dráhy linky X1 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín a Žilina, pravidelný odjezd 17 hodin 23 minuty. Eurocity train number 145 Ostravan of the company České dráhy line X1 from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Olomouc hlavní nádraží,
Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží, Bohumín, Český Těšín and Žilina, scheduled departure at 17:23. Prosím pozor, vlak Eurocity číslo 145 Ostravan, společnosti České dráhy, linky X1 ze směru Praha, Hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Žilina, přijíždí k nástupišti číslo 4, kolej první. Prosím pozor, osobní vlak číslo 5026 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k nástupišti číslo 3, kolej čtvrtá. Vlak Supercity číslo 504 Pendolino společnosti České dráhy ze směru Ostrava Hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 3, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Hlavní nádraží, Plzeň Hlavní nádraží a Cheb, pravidelný odjezd 17:23. Upozorňujeme cestující. V tomto vlaku je umožněna přeprava cestujících pouze na základě povinné rezervace místa k sezení. Supercity train number 504 Pendolino of the company České dráhy from Ostrava Hlavní nádraží is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Praha Hlavní nádraží, Plzeň Hlavní nádraží and Cheb, scheduled departure at 17:23. We advise passengers on this train a seat reservation is required for travel. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Vlak Eurocity číslo 145 Ostravan, společnosti České dráhy, linky X1 ze směru Praha, Hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Žilina, pravidelný odjezd 17:23. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5026 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijel k nástupišti číslo 3, kolej čtvrtá. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč a Kolín, pravidelný odjezd 17:34. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Vlak Supercity číslo 504 Pendolino společnosti České dráhy ze směru Ostrava Hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 3, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Cheb, pravidelný odjezd 17:23. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, kolej čtvrtá, nastupujte do osobního vlaku číslo 5026 společnosti České dráhy ve směru Přelouč a Kolín, pravidelný odjezd 17:34. Na nástupišti číslo 1A, kolej 14, nastupujte do osobního vlaku číslo 6248 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem a Hradec Králové Hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17:33.